Už jsem zase jinde. Tohle to celý budu dělat. Pěkná borovice na rovině a vede to opravdu daleko. Až tamhle, jak začínají ty zase naší brcty borovky. A dneska tady vybírám jenom smrky. Takže ty, co jsou takhle slabý zrak, zase budu dělat kůly na opocenku. To pak někde nescháníme jinde. Tadyhle jsem mu to házel už přes cestu, protože tamhle je to vidět, tamhle ta cesta je pěkně udělaná. Tadyhle to ještě stojí za prd, pravděpodobně už to začne tát. Takže ty větve si sem bude házet. To ještě takhle obejdu, vypadá to pěkně. A tady za tou cestou to taky k tomu patří. Tohle to je tak voden maximálně dva a začnu úplně od zádu. Tady dneska opravdu dělám jenom kvůli těm větvím. A tamhle už jsem si dvě borovice musel vzít, protože jsem jeden opřel. Když jsem to sundával, tak mi to jednu vyvalilo, což to nic, ty stejně půjdou. Zase ono je to vidět, no, ty borovice a tamhle to slabí. Slabší smrčí už zůstane stát, takže si myslím, že porost je to fakt na práci pěknej. A jiný říkal, že mám do prázdnin co dělat, no tak uvidíme. Takže dneska jenom smrky. Doufám, že to tam není moc zamotaný. Je pěkná díra, takže tam bych byl rád, kdyby mi padl. Je to hodně chlupatý, stačí větev a tak mám tady opatky.
Já si myslím, že tam ještě šmátí. Tak ho vemu trošku od záseku z levý strany a měl by se mi tam nakroutit. Sortimenty tady dělám, když je to takhle snílý, tak tadyhle asi odříznu jenom špalík, to moc není, jinak dělám snílý dvojky a všechno jde jinak do trojek. Špatný trojky vláknina, dobrý kulatina. Tak, tady se mi vřezu ještě nezdál a tadyhle někde v těch místech byl takovej hodně slabomkej voják, tak jsem radši udělal rovnou dvojku a udělal jsem dobře, protože ještě je tadyhle také malinko tvrdá. Tak, ještě jsem zapomněl říct, že když to bude silnější, jak těch 35 na čepu, tak děláme 4. Tadyhle to moc na kubíky nepíše, ty smrky, to, což to vůbec nevadí, protože myslím, že se to hodně dobře zkompenzuje těma borovicema. Tak, tamhle potom půjdeme na další.
Jinak takhle se nevracím, odvětuju to všechno jenom do konce, potom zase zpátky. To bych se tady tak dost ulítal. Tak, další na řadu. Ono tady není moc co natáčet, jsou to takový slabý smrky, tak si vyberu aspoň takový nějaký problematický. Tenhle ten je hodně zpátky a potřeboval bych ho dostat tadyhle do těch míst, aby měl co nejvíc větví v cestě. A jinde odsaď to vypadá, že tam je málo místa. Tamhle jak je takhle tak hozená větev. To je trošku blbě, tady ta. Ale pod ní by to mělo projít. Když jsem koukal tamhle odsaď. Hlavně abych ho tam přetáhnul, no. Tam. Už je víc než rovně. No, takhle si to babouch představoval.
jsem chtěl napravo od té borovice, ale nevadí. Aspoň to nebude tak přikrytý. Potom ještě vemu tuhletu. Tenhle ten smrt bych chtěl tadyhle do těch míst. Tady by to taky nevadilo, ale bojím se, kdyby to tamhle pověsil. Tady už určitě bude stačit špalík. Příště bych si mohl místo téhle tý lopatky vzít ten dvoudílej Vorrichtung, abych ho zase protáhl. Tady by to možná šlo. Tady jsou takový dva krajáče a tím asi natáčení ukončím. Tenhle ten silnější, ten je krapec zpátky, ale snad to překlínuju. A tenhle smrk, ten už asi bude stát, protože ono to vede takhle nějak tu borovici. Když to budou chtít potom nějak zarovnat, tak si řeknou. A vypadá to, že by to mělo jít tímhletím směrem. Oh,
dobrý. Dobrý. No, tohle už bude dvojka. Stejně je to takový sukáč. Tak jo, dvojku jsem ufik. Samozřejmě, že jsem si to nějak nenatočil. Ale nevadí a je dobře, že jsem udělal dvojku. Zase těch špalků by bylo hodně. Ještě to má trošku tu barvu. Takže mějte se hezky a pohodovej víkend.